To jsem ti už přeci říkal. No pantofle má pěkný, ale já si ho chci pěkně prohlídnout. Ať se kouká ukázat. Já jsem jenom hloupá koule, ale na mozku mám z toho boule. Je mi trapné takhle nahlase tě ptát, to smí někdo takhle hrozně lhát. Za to ty se nestyď, moje milá kuličko. To je vidět, že máš ještě srdíčko. Ptát se musíš zas a zas, jen tak uhájíš, co dobrého je v nás. Přátelé, podle toho pána, co vylezl z člunu, Zeman to nebyl, že jo? Dvě věci. Jedna teda, že sponzor stále... ...hradu, který se, jak vidíme... ...jste vyrazili. Což je vaše, a teď nevím, jestli vlastně trojka, čtyřka, to vypadá. Pánové, teďka na závěr taková asi odlehčující otázka, kterou si na vás připravili vaši kolegové, které postavy ze čtyř... Krátké srozumitelné věty dělají lehce problém. Pokračuje to jako zase znova do bio? Pokračuje to do kola. Můžete tam...